Yeah, baby. Yeah. A já budu dávat challenge báře. A na pomoc tady máme našeho krakouše. Jo. Já to budu držet, tak. Jo. Tři, dva, jedna, teď. Tak to bylo hustý. Tak to se na to teda moc dlouho nevydržela. Takže Veru, moje challenge bude, kdo na to vydrží díl. Vypadá to nestabilně. Mě to uklouzlo. To nebyla ani jedna vteřina, možná. To už teda vidět tebe. Slushy Maker měnící barvu. A i na trotě jsme dali jméno, je to Dášenka. Takže teď myslím challenge já. A bude to tak, že si stoupneme na Dášenku a uděláme výdrž stranou. Jestli nevíte, co to je, pokusíme se vám to co nejlíp ukázat. Ty jo, tak to bude hodně těžký. Jestli to vypadalo jako výdrž stranou. Tady na tu challenge se vážně těším, protože bude hodně zábavná. Musíme vylézt na matračku a skočit z ní nějaký bláznivý skok. Naskočíme na svoji matračku, ty na Dášenku, já na Tomáše a zkusíme dojet úplně co nejdál. A tam bude úplný závěr videa. Tak, Báro, pokud si teda nezabijeme. Takže video plavky si vás tohle video moc líbilo. Můžete dát like. A určitě se těšte na další a užívejte práci, dokud jsou. Jo!